Ahoj všichni, rád vás zase po nějaké době vidím na kanále OhMyGo. Jak víte, byl jsem teďka v Lipsku na mistrovství Evropy, před pár dny jsem se vrátil a rozeberu tady s váma teďka partie z mistrovství Evropy týmu. Budou to tři videa proti Ukrajině, Francii a Izraele. Musím říct, že tady to mistrovství Evropy týmu už existuje 12-13 let. A je to jedna z těch lepších akcí pro hráče, protože dostanete pro, proplaceno jak ubytování, tak cestu. A ještě si můžete vydělat na cenách nějaký peníze navíc. A ty peníze už myslím dlouho jsou, že první místo bere 4 tisíce, pak 3, 2, 1 tisíc euro. Což je teda čím dál tím peněz, ale stále, když máte nějakou GO akci, v který nejste v mínusu nějakým, tak je to docela fajn. Náš tým se skládal z Lukáše Podpěry, Janka Prokopa, mě a Jana Šimary. Jan Šimara, náš profík, byl na čtvrtý desce, protože se počítá rating ze začátku sezóny. Bylo to pravděpodobně naposledy v životě, kdy byl na čtvrtý desce, protože má teďka rating kolem 2700 od té doby, co je profík. Takže příští rok budeme mít určitě ty desky nějak přeházeny. Cesta trvala zhruba 5 hodin plus jídlo a fakt nám rychle uběhla, protože jsme hráli po cestě Gamebook, co vidíte teďka tady na obrázku, Zlaté údolí, které napsal Zbiněk Dach, náš náhradník na mistrovství Evropy týmu. Gamebooky jsou takový ty knížky, kdy děláte rozhodnutí a pak listujete mezi stránkama. Tak to bylo napínavý. Zbyněk říkal, že tu knížku psal tak, aby bylo docela těžký umřít. Náš tým umřel tak asi šestkrát nebo sedmkrát a na konci jsme ještě museli podvádět. Poprvé jsme, myslím, umřeli, když jsme se snažili ukrát nějakou otýpku dřeva, což je nejlevnější zboží vůbec ve hře, stojí jenom jeden zlaťák, tak to jsme byli hned strestáni. Potom, co jsme dojeli, tak jsme se šli ubytovat na hotel, s kým jsme měli trošičku drama, protože Booking nám zrušil naši rezervaci pár dní předem, takže jsme na poslední chvíli nějak se snažili něco splašit, ale to se nám povedlo dost dobře a šli jsme se projít do Lipska. Lipsko se mi jako město fakt hodně líbilo, to centrum, byla to taková půlhodinová až hodinová procházka, My jsme viděli ty nejzácnější nebo nejzákladnější spíš možná památky, co tam jsou. A atmosféra v týmu byla dobrá. My jsme další den došli na hrací místo, tak nás tam čekali na prvních třech deskách tady tyhle gobany. Nevím, jestli jste se s nimi někdy setkali, byl už jeden a i v Praze. A funguje to nějak tak, že na to pokládáte takové plastové placaté kameny a automaticky se to přenáší na nějaký čínský server izis.cn. A údajně v Praze tam měli snad desítky tisíc diváků, když jsme hráli my, tak to byli v rámci tisíců, takže taky docela dost asi Číňany zajímá, jak hrajeme v Evropě Go. Někdo udělal nějaký skriptík, který to pak automaticky přenášel na ten pandanet, takže většina těch partí byla zapsána. Co bylo trošku vtipný je, že před Go kongresem vyšel takový článek pět hráčů, na který byste měli dávat pozor a sledovat je, s tím, že jeden z nich byl právě Jan Šimara, že jo, poslední profík, a ten zrovna přenášený nebyl, protože byl na čtvrtý desce a byly jenom tři tady ty desky. Takže písovy partie neuvidíme a budeme se soustředit jenom na první tři takhle. Jinak ty govany fungovaly docela dobře, akorát když se trošku neprecizně položili kameny, tak začaly hodně pípat, což je v pohodě, dokud nejste v biojomy, pak to bylo trošku stresující, musím říct, že bych radši uvítal, kdyby mě tam někdo přenášel fyzicky, ale chápu, že to není s těma dobrovolníkama vždycky jednoduchý. Náš první soupeř byla Ukrajina, která to loni vyhrála, která má první dvě desky profesionální, Artema a Kravce. A tak jsou to opravdu jako těžcí soupeři. Nicméně Lukáš Podpěra, jak víte, má fakt teďka už dokonce kladné skóre s Artemem, takže byla nějaká šance, že bychom vyhráli na první desce. A musím říct, že z tady téhle partie, kde je teda Lukán černý, jsem cítil trošičku křeč z té Artemové strany, jako kdyby nevěděl co má udělat, aby toho Lukáše porazil, ale možná je to jenom nějaké moje domýšlení. Každopádně ve fuseky se tak nějak normální tahy a Lukáš hrál tuhle hru velice sympaticky, že se nebál hrát tady takovýhle mojo mojo styl tahu, jako tady ty klobouky, jak uvidíte, což není úplně jeho styl, ale už tak hrají čím dál tím častěji a je to prostě další dovednost, kterou tak nějak ovládá. A teď Černý zahrál sem a tak poctivě se stará o tu jeho skupinku. Tady v té situaci teďka Katago by za toho bílého odpověděl na tady tenhle tah, což působí sice pomalu, ale v opačném případě může Černý zahrát tady tohle napadení a stlačit tady tu bílou skupinu. I něco jednoduchého, jako třeba tady tohle, působí tak trošku depresivně za toho bílého, že je tam tak stlačený a Černý zahrá někam sem teď. Nicméně Artem se pro tuhle odpověď nerozhodl a tady právě, jak jsem mluvil o té křeči, tak zahrál takový docela netypický tah, šel to tady prostě na férovku střihnout, což samozřejmě ožívá definitivně tuhle skupinu, bere body, ale taky to dost pomáhá tomu černému v jeho tvaru. Tak mě, musím říct, že to byla první sekvence, co mě v téhle partii překvapila. Lukáš hraje velice precizně sem, dělá tady tuhle výměnu a pokračuje dál. No skoro jako kdybych to hrál já, mně přijde. A tady další takový trošku podivný tak za bílýho, zahrál tuhle kejmu, což je v pohodě tak, ale je to takový bezpečnější typ, dejme tomu. Já myslím, že možná by to tady šlo sevřít a bojovat v tady téhle zóně. Lukáš tady přikládá, což je taková kombinace s tady tímto tahem a pokračuje tady v tom bojování toho středu. Bílý hra sem a Lukáš to zase takhle přiklápí. je fakt jako taková odvážná hra, kdy mu za stolik nezáleží na tom území a partie je pořád víceméně vyrovnaná. Tady tohle je velký tah, protože v opačném případě, když bychom tady nehráli, tak Bílej může zahrát sem a odstřihnout ty dva kameny. Takže to tu pokrýme, zároveň děláme tlak na tu spodní skupinu. Bílý to pípá, skáče, Černý teď dělá výměnu a tak velice přirozeně se stará o tu jeho pravou skupinku. Pak se posiluje tady nahoře, a tady se teď dostáváme do klíčové části partie. Tak si můžete zamyslet, jakým způsobem byste teďka k té hře přistupovali za bílého, kam byste tady hráli. Hmm, já myslím, že co je potřeba si uvědomit, je, že tady tahle skupinka a i tahle, vlastně i tyhle dva kameny, nebo tři teďka už, nejsou úplně živí. A proto ho nějakým způsobem a tady udělat invazy do téhle zóny je hodně důležitý. Ale vždycky, když se snaží takhle útočit, tak je potřeba to fakt dělat co nejpřísněji. A Bílej tady vybral takovou variantu, že zahrál jsem. Potom tady užil. Černý se to jenom takhle pokryl. A po... <kly> Jde pár výměnách. A to teďka dopadlo tak, že bílému se podařilo jakž tak, dejme tomu, zredukovat tady tu zónu, ale černý je tady úplně spojený a tady úplně živý. Takže vlastně mm, není moc na co útočit. Neudělalo to žádnou slabinu tomu černímu. A ten tah, co by tady hrálo teda Katago, dlouho, už dlouho ho chtělo hrát, tak je v téhle situaci zahrát tady tohle přiložení. Samozřejmě po tady takovémhle typu přiložení těch varianta spousta, ale například ta nejpřirozenější, kdy se černý ohne, a bílý to tu teď střihne, tak vede do dost špatného tvaru za toho černého, protože ten se tady musí pokrýt, bílý dá tady, pušne si tady dvakrát, je pravda, že černý získá nějaký tahy tady v tom rohu, ale měl by se starat o tu jeho skupinku, která má méně svobod. A potom, když tady takhle bílý ožije, tak vidíte, že samozřejmě tady tyhle bílé kameny jsou teďka uh, hodně slabý, ale bílému se podařilo rozdělit ty černého skupinky a minimálně tato a tato jsou teďka v nějakém oslabení. Takže uh, takhle by byl bílej v mírným vedení. A kdyby se to tady černý snažil takhle odstřihnout, tak má bílý velice dobrý klemp, po kterém, jak vidíte, tak se zase dostává tady do téhle zóny. A tady musíme hrát prázdně kvůli nějakým slabinám, ale stejně bílý zredukoval ty body. Tady tyhle jsou v nebezpečí a bílé je v zásadě v cajku. Takže tady tenhle tah by byl opravdu dobrý. A tady ten výsledek je opravdu hodně špatný za toho bílého, protože když to srovnáme například s tady touto variantou, tak je to dost podobný, až na to, že tady je ten černý neživý a roztříhaný a tady je všude živej a neroztříhaný. Takže Artemovi se nepodařilo efektivně kantrovat Lukášovu tady tu vysokou hru. E, potom ta partie probíhá už tak nějak normálně. E, černý si drží vedení, ale chci vám tady ukázat ještě jeden tah. A to je po tady tomhle, téhle invazi, kde tady bílý jde ožít v tom rohu. E, co se mu daří, tady takhle zkušeně ožívá a černý hraje sem. Teď tady ten tak vypadá tak nějak normálně, ale doopravdy je to taková past, kterou připravil Lukáš na toho Artema. Protože když by tady v téhle situaci Bílý zahrál sem, tak tohle může být nějaká docela strašidelná varianta na první pohled, že jo? Kdy ten černý udělá ponuky sice, ale umře mu ta skupina na druhé straně. Takže bílý by měl mít chuť a taky v partii zahrál tady tenhle tah po nějaké době. Ale doopravdy tady ten tah tomu bílýmu v téhle situaci nefunguje, protože tu má černý hodně pěknou kombinaci. Ta kombinace je tady v tomhle rohu, tak mu si můžete zkusit zamyslet. A Lukáš to viděl dlouho dopředu, už pravděpodobně, když toho bílýho nechával v tom rohu ožít. Černý může totiž zahrát sem, se Bílý tady jde teďka ožít, černý udělá sloupek, bílý zahraje sem. Ale když bílý zahrál tady, tak to znamená, že tohle kosumy je v sente na ten roh. Totiž v případě, když by hrál jinam, tak je tady ko, že jo, bílý se nemůže spojit. Takže by byl nucený se tady pokrýt. No a potom už vidíte, jak brilantní to celý je, protože najednou je tu ten černý podpojený. Takže díky tomuhle kosumi tohle přiložení nefunguje, tak se to aj hraje v party. Bílý je nucený tady vycouvat, ale tím tu černý udělal ještě další území a už definitivně si upevnil to vedení. Takže po tady těchto výměnách vede černý o něco jako 8 bodů, nakonec to Lukan zahrál tak, jak to často dělá, tak trošičku bezpečně, a Artem vzdával, když to bylo o 5 bodů. Takže fakt. Lukáš proti jednomu z nejlepších hráčů Evropy. Dost přesvědčivá výhra a náš tým jde do vedení. Na druhé desce se teda utkal Jan Prokop s Andrým Kravcem. Andrý Kravec působí, že je tak trošičku z těch slabších profíků. Na první pohled, ale kdo ví, jestli je to pravda, protože na té druhé desce v Ukrajině, což ta druhá deska znamená hrát fakt proti sedmým danům, občas profíkům, tak letos ani jednou neprohrál a je fakt, že hrozně málo tady v těch týmech prohrává. Dost často má ty partie na prohrání, že udělá chybu Joseky a teče o 15, ale pak nakonec vyhraje se mnou, loni vyhrál o 3,5, když taky tam mohl umřít, ale nakonec to vyřešil, takže Nepůsobí to na první pohled přesvědčivě, ale když celý rok neprohrál, asi bude opravdu silný. Takže za Janka to byl určitě těžký zápas, obzvlášť když jsem se koukal na jejich statistiku, tak mají sice skóre 3-5, takže jako je aktivní za Janka, ale poslední výhra byla nějak v roce 2014, takže to už je dost dlouho. Andrie je černý a Janek je bílej. A hnedka se dostaneme do té situace, co jsem říkal, že občas ten Andrej udělá chybu v Joseky. A Janek tady zahrál teďka tady tenhle moderní tah, taková tunelařina, s tím, že ta nejobvyklejší odpověď je, že černý zahraje sem, bílý se ohne a teď v tady tomhle timingu se skočí na Sansan. Ten důvod, proč se hraje tady takovýhle trošku divný pořadí, nejdřív tady přiložit a pak zahrát sem je ten, že teďka, když už tady ten bílý ohnul, tak dost těžko uh, může zahrát například jenom tady tohle sestoupení. Protože to, když by udělal, černý to tady blokne a udělá si teďka tady takovou sílu a vidíte, že tady ta výměna téhle invaze za tady tenhle kámen je geniální. Tomu bílý mu to nic nepřidává, ale černý má najednou nějaký tahy tady v tomhle okolí, které jsou o dost nepříjemnější. Takže to je ta myšlenka téhle invaze. Proto většinou ten bílý blok odsud. Černý pak udělá tady tuhle výměnu a je tu taková varianta, kdy černý se snaží toho bílýho udržet z vrchu, Bílý se stará o ty jeho kameny. Prostě tady ožije, černý má nějakou zeď a bílý má docela dost bodů. Tady zrovna v téhle party to působí, že je to o něco lepší pro bílýho, do asi dost vyrovnaný. Takže to je taková ta hlavní línie, která se tady hrává. Andri ale nezahrál sem a zahrál tady prostě na férovku to rozdělení. Což ale vede k tomu, že bílý se dostává tady. Vlastně spevňuje si ten roh a zároveň chytit tady ty dva bílé kameny není vůbec jednoduchý. Andrý v party hraje sem a pak tady přidává tah, což ale tomu bílýmu dává tu možnost tady proskočit. Což, jak vidíte, je zase nějaký boj skupin, ale ten černý je dost slabý a ještě tady to podpojení na O18. Černý teďka zahrál sem, a nejlepší bílého varianta by byla zahrát tenhle klemp a odskočit a starat se o tady tyhle svoje kameny. S tím, že nikdy v budoucnu, tady si to hádám, bude hrát takhle, bílý může být trpělivý a může se fakt jako hodně těšit na tady tohle podpojení, protože tím rázem udělá celou tady tuhle skupinu super slabou. A když tady černý odpoví, tak bílý může zahrát tenuky a je to o něco jako o čtyři body pro toho bílého. Takže to by byla dobrá sekvence. A taky by dávala smysl, protože by se nějakým způsobem snažila využít slabinu tady těchhle kamenů. V partii jsme to ale neudělali a Janek hrál tak jako nějak flexibilně, což vedlo k vyrovnané pozici, ale teda to znamenalo, že jsme ztratili tu výhodu. A myslím si, že to dává smysl, že jsme tu výhodu ztratili, protože na tady tenhle tah černý odpověděl jsem. Tím pádem už nefunguje mimochodem tohle podpojení, že jo? protože tady jsme chycení, takže tím vyřešil tu skupinu. Teď tihle jsou docela slabí, ale pořád bychom mohli hrát něco takového a prostě tady ožít. Ale Janek se rozhodl je odhodit s tím, že když jsme to rozebírali, tak on argumentoval tím, že tady tyhle kameny mají spoustu adži a díky tomu se tady dokáže spíš dostat a zničit to mojo a byl spokojený s těma bodama. Je to možný, ale je to o přímo přímočařejší a mě teda osobně nepřijdou fakt. No to, ať tam moc necítím, přijde mě ten černý docela silný, ale jak říkám, je to vyrovnaná pozice. Tak ale, kterýho i Janek už litoval po hře, bylo tady tohle natažení, že to je moc pomalý. A místo toho měl rovnou zahrát nějakou redukci, tím teda dát zapravdu vlastně té jeho myšlence s tím Adži. A jasně, ohnutí na, dvou, na hlavu dvou kamenů bolí, ale vy můžete prostě odpovědět a dát zase tenuky. No a když vás tady potom černej vezme, tak zase odpovíte a dáte zase tenuky. Takže ono to pokračování na té levé straně za toho černého je fakt dost pomalý. No. Takže to by bylo asi lepší. Partie je potom stále dlouho vyrovnaná, kdy Janek hraje velice trpělivě, klidně tomu to území tomu černému dává a sám bere prostě cash na straně. E, což si myslím, že strategicky nemusí být špatně, protože zahrát tady nějakou invazi je teďka dost těžký za toho černého zvládnout a nějak efektivně zaútočit. E, Jenom taková vsuvka, co myslíte, že je teď nejlepší tah na desce? Ten Jankův tah je v pohodě, ale nejlepší tah a takový tvarový je přiložit na hlavu těch dvou kamenů tady, využít toho nedostatku svobod a zredukovat tady tohle moje. S tím, že ta myšlenka je, že jakýkoliv takovýhle pasivní tah, tak to jsme rádi za to kikaši, takže Černý by měl hrát nějakou, nějaký hane. A když zahraje například tady takhle, tak prostě tady nahodíme takhle redukční kameny. A když by zase zahrál to hane z druhé strany, tak že jo, tady teďka hrozí střih, tak to černý pokryje a bílý může přes tady tuhle pseudogetu velice jednoduše černýho nějakým způsobem skvíznout. A pak tak lehce, jak vidíte, se nabouralo do toho moja a ještě se tady vytváří nějaký malý potenciál na té pravé straně. Takže to by bylo údajně nejlepší, ale tohle je úplně hratelný. Černý potom navazuje na tu spodní sekvenci takovým abstraktním tahem, kterým jasně říká, že chce že budovat tohle mojo, anebo redukovat tady tu stranu nějakým způsobem. A to je ta chvíle, kdy Bílý už tady musí skočit, že ho tomu nemůžeme nechat zavřít tady takovýhle letiště. Stále by byl nejlepší tak tady tenhle, ale takhle je to úplně v pohodě. Spíš teďka tady se to tomu našemu Bílému hráči začne komplikovat. Řekl bych, že jsme hráli trošku moc agresivně, místo abychom se nějak starali jenom o ty kameny, tak měl tady Bílej tendenci útočit a snažit se černýmu komplikovat život, ale asi na to spíš neměl právo. Protože po tady této invazi se to tady tomu Bílému dost rychle rozpadlo. Už možná teďka, když by zahrál jenom sem ten Bílej, tak jako bezpečně, přece jenom jsme v soupeřově moju. A pak to tady šlo redukovat, tak je to úplně vyrovnaná partie a rozhodné lepší koncovka. Tady takhle je to odvážný. Nejsem si moc jistý, pro ten černý nehrál jsem a nedělil ty kameny rovnou. To bych určitě dělal já. Ale zahrál tady, což dalo tomu bílému možnost zahrát tuhle invazi. Ale tenhle klobouk je dobrý tah. A po pár tazích, konkrétně teďka po tom dalším, co byla bílá velká chyba, tak bílej prohraje tu party. Bílej totiž zahrál tady tenhle klemp. Na tady ten klemp totiž má černý dobrou odpověď, může tady jednou odpovědět, pak dá tohle atari. A tímhle spojením udělat míj, buď že blokne tady, anebo že ten bílý, nebo že toho bílého seberetu. Jsou to dost složitý varianty, a ten správný tah za do doopravdy bylo zahrát rovnou tady tohle natažení bez toho klempu. Tak je otázka, jak moc se ten tvar tady mění, ale je to docela velká změna. Když se tady teďka ten černý pokryje, tak bílý tady může rozjet dňábelskou sekvenci střihu, po které je tady nějaký složitý boj, ale tady tyhle dva kameny, který tu ten bílý má, mu hodně pomáhají oproti variantě v partii, kdy, jak vidíte, tady má černý tohle pomocníka který je dost klíčový, aby ustál černý tady tuhle sekvenci. Takže taková malá nuance, ale úplně změnila uh, tuhle hru. A potom je tady ten bílej asi spíš mrtvej na té pravé straně. Černý to tady zvládá se vypojit. A ta partie se stává asi v zásadě nevyhratelná za toho bílého. Jak vidíte, nakonec to dopadlo takto. Černý uhájil celý tady tohle mojo a Bílej měl prostě moc málo, asi o 20. Takže Andri zůstává neporažený. No a já jsem hrál proti Valerimu, což je plus minus 24 letý mladý hráč, který má silný 6. dan, blíž k tý sedmičce a na Foxu má stabilní osmičku. Zatímco my máme něco mezi sedmičkou a osmičkou, takže on byl, bych řekl, malý favorit. Ale v minulosti měl v těch týmech a tak různě překvapivý prohry proti slabším hráčům, tak jsem si říkal, že mám šanci. Je teda bílej a musím říct, že nehraje sympaticky ty AI věci, že tady mě tak pošusakovsky napadnul, že teď všichni hrávají prostě do toho volného rohu. takový freestyle, ale asi měl nějaký plán s tím fuseky, protože mi tady hnedka takhle stlačil, tady udělal tuhle výměnu. A v tuhle chvíli jsem spíš čekal, že ten bílej mi tady půjde rozdělit, a bude tady nějaký takový ten klasický boj. Nicméně, on zahrál takhle z vrchu a začal tady prostě na férovku takhle dělat velký mojo. A co se dívám, jak teďka hraje, zrovna teďka živě proti Tomášovi Debárovi, tak taky dělá velký mojo. Tak to je možná jeho specialita. Každopádně tady tak nějak odpovídám a teď mě tady začíná dál tlačit. Samozřejmě, to jeho je teď takový obrovský trichtýř, že jo, impozantní. No, tady se mu možná trošku přidal. Kdyby chtěl, ten bílý mohl taky hrát sem, ale myslím, že ten černý by se tady jenom otočil a měl by tu hru fakt dost jednoduchou to redukovat. Zatímco, když to jede takhle, prostě na plný pecky, tak ten černý by měl skočit dovnitř a jestli si věří v tom útočení, tak to může být dobrý za něj. A teď, kdybych tady chtěl odpovědět a zahrát tady, tak to nejstandardnější Joseky mi přišlo, že je špatný za toho černýho. Katago ale říká, že by to bylo v pohodě. Tak se jenom pojďme rychle mrknout, jak by se to hrálo. Ta varianta tady bývá taková to, že bílý tu ožije, černý pak musí ožít v gote tady v tomhle rohu a bílý se dostane k tady tomuhle ohnutí. Což v mojí hlavě působilo jako úplný nesmysl za toho černýho, protože tady, že jo, a dělám mini krabičku úplně, zatímco on dělá krabici tak třikrát větší, ale Katago říká, že to vůbec nevadí a i přesto, že jsi ho tady takhle posílil, tak stále tady můžeš na pohodu skočit a ožít. Na to já jsem si vůbec nevěřil, proto jsem skočil rovnou do toho území s tím, že samozřejmě časem tady ten leták bude docela velký za něj. Bílej zahrál tady a. A mimochodem, měl jsem hrát tady nebo tady, by byl lepší tah. Já jsem hrál sem, protože na té třetí lince mi přišlo, že spíš se tam chytnu a nějak rychle ožiju. Ale úplně mi to nevyšlo. Takže bílý mě tady sevřel, černý zahrál sem. No a tady vzniklo ko, což byl plán, vlastně celá ta sekvence tady byl plán od té doby, co jsem zahrál tu invazi. Ale potom, tady v téhle chvíli mě trošičku zaskočil tímhle průjezdem, já jsem myslel, že tady bude nějak hrozit, nebo něco takového. No a v tuhle chvíli udělal teďka černý velkou chybu. Můj plán celou dobu bylo zahrát sem a když zahraje tady tohle ko, tak ho zkusit nějak vyhrát. Například tahem, jako je tady tohle. Jenomže jsem se teďka lekl, že možná na tom s těma hrozbama nejsem tak dobře. Protože ten černý má velkou slabinu tady vpravo nahoře. A těch hrozeb je tu hrozný kotel. Takže bych to teďka musel vybrat. On by to vybral tady. A snažil jsem se nějak odhadnout, pro koho je tady tahle výměna dobrá. Že jo? Tady Černý udělal nějakou ztrátovou výměnu, tady ten roh je teď asi mrtvej skoro. A tady tihle budou taky slabí, když to ten Bílej tady sevře. Zase na druhou stranu, tady ten Bílej taky je na tom nic moc. Takže jsem se to snažil odhadnout a nakonec mi přišlo, že je to lepší pro bílýho. Když tady teďka ten černý bude pokračovat a prostě si tady bude stavět takhle veselé mojo, tak je to úplně vyrovnaná partie a mohl takhle ten černý hrát. Těžký odhadnout. Takže protože jsem si přestal věřit, že vyhraju toko, tak jsem zahrál sem, což je šíleně těžkopádný tah. A ten jeho problém je, že teďka, když je tu tak silný, tak ten bílej už nebude odpovídat na tady tohle Atari. Že tuhle výměnu už nikdy nedostanu, spíš zahraje takhle zvenku. Takže tady jsem stěžknul a ztratil jsem tím něco jako čtyři body. A bílej tu zahrál hrozně divný tah, který mě jakhle vytlačil před sebe. Jsem si byl jistý, že je to blbost a po party i Valerii říkal, že to musela být blbost. V Katago je to ale nejlepší tah, Nejspíš Katago vyhodnocuje tady tuhle zónu, že je to fakt docela dost bodů a stojí za to jí sebrat. Každopádně Bílej potom na mě útočil tady, já se ale dostávám k tady tomuhle velkému tahu. a Tak nějak se ta pozice úplně stabilizuje. A protože tam byly nějaký menší chybky od toho Bílého, tak je teďka už jenom o dva body. Tady se samozřejmě dál starám o tu skupinu. Bílý to tu stříhá a ptá se mě, jestli si tu nechám takhle v sente vyžrát tuhle koncovku, nebo jestli raději budu žít s tím adži z té druhé strany. Mně přišlo, že potřebuje body, tak jsem zahrál odsud, ale bolelo mě to. A Bílej teďka zahrál sem. No a tady v tuhle chvíli je to podle Katago dost vyrovnaný, ale já jsem si cítil, musím říct, dost blbě. Bílej tady má docela dost pevných bodů. Tady tahle skupina je v pohodě, tady tahle je v pohodě. Já zatím moc bodu nemám, bílý má komy. A zahrát jakoukoliv invazi do téhle strany je fakt hodně jednoduchý, když si představíte, že má bílý všechny tady tyhle tahy v Sente, že jo, někdy. Takže na tohle třeba budu muset rát sem a puf, už je to rovnou uživý, že jo. A tady jsem jenom překoncentrovaný. Takže já jsem s tou situací spokojený nebyl a proto jsem přemýšlel, jak to nějak zkomplikovat. A nakonec jsem vymyslel tady tenhle tah. Což vypadá dost divně, pípat a, tady na skupinu, kde není ani píp, ale ta myšlenka je <laughs> složitá. Já doufám, že třeba kdyby vyskočil, tak to můžu pípnout tady a bloknout, a rázem mu začne umírat tahle skupina a bude tady nějaký složitý boj. A když zase tady takhle odpoví, což on teda v party udělal, což teda vypadá rázem, že není špatná výměna, že jo, za toho černého, toho bílého tak stlačit. Tak jsem tu měl ještě navazující kombinaci, tady tohle přiložení a střih, s tím, že se tvářím, že mi tady ten kámen pomůže. E, co měl teďka Bílej udělat, je jenom trpělivě zahrát tady takto, Černý by pravděpodobně zahrál tenuky a svým způsobem bych byl spokojený, že jsem v Sente po, pomohl tady tomu kosumi. Nějaký tah e, typu sem za toho bílého už mě teďka tolik nebolí, když tady kdykoliv můžu sebrat ten kámen, získal jsem v tempu na tady toto. Uh, to byl plán, ale údajně tím trošku bílej získal. Nevím moc proč. Takže by vedl o čtyři, ale bílej zahrál tady takto. Já jsem tu sestoupil, pípnul, zahrál tohle a tady. Uh, bílej teďka musí ožívat s tady tou skupinou. A teď jsem udělal největší gamble tady v této party. Uh, já bych se moc rád pustil do nějakého útiku tady že, ven. Jenomže tím, že má bílý tady tohle v sente a může mě střihnout, tak to úplně nefunguje. A proto jsem jako první tah nejdřív to tady vybral a říkám Valerimu, kamaráde, když zahraješ ty teďka do téhle oblasti, tak tady tuhle skupinku ti půjdu zabít. A Valery dlouho počítal, jestli tam musí zahrát a nakonec tam zahrál. No, Katago říká, jak často říká, že by to ten Bílej zvládl. Když by se tady bílý natáhl, tím pádem by to byla celá velká ztráta za mě tady, že jo, vlevo dole. Tak černý musí jít zabíjet tady takto. Bílý si udělá tady tuhle výměnu, dá tu Atari a zahraje tady Kejmu. Potom černý zahraje tady takto a přiloží z vrchu s tím, že bílý sebere tady ty čtyři kameny. Teď tady může ten bílej ožít, takže černý se tady musí spojit. Bílý dělá tady tuhle výměnu, dělá tady tohle a hraje sem. Tady touhle variantou, že jo, když bych to tady nějak pokrýval, tak hrozí, že mě odstřihne tyhle kameny a zabije, takže tady bych musel odpovědět. Pak to ale tady bílý může střihnout s tím, že černý nemůže zahrát sem, protože je to zase mijají mezi ožitím a sebráním toho vršku. Takže bych musel zahrát takto. Pak se tady spojit. Bílý si tu přidá svobody a toho černího takhle zavře. Černý si tu musí přidávat svobody a bílý se dostává k tady tomuhle. No a nakonec to dopadne tak, že ten bílý je tady mrtvý. Nakonec tam bude nějaký koz a milion tahů, ale skončí bílej v Sente, obětuje tu skupinu takhle. A tím, že má to tempo, já už tam nechci klikat, je to jako zbytečně dlouhá varianta, zahraje něco takového, tak suše vede o 15 a Katago se raduje. Což teda znamená, že ten můj tah tady nefungoval a neměl tady ten bílej odpovídat. Tím, že to udělal, tak se černý dostává do takového driver seat, že můžu určovat floaty partie a odděluju tady teďka tenhle kámen. Pak to tady pušuju a odděluji. Bohužel se hnedka dopouštím technické chyby, což je tohle sestoupení, že ono to dává smysl udělat tady tu zeď a začít útočit na tady tenhle kámen, ale doopravdy jsem to mohl udělat v Sente, když bych tady totiž takhle sestoupil a pak zahrál takto. Tak tady má černý pěkný tesuji, což je tady tento tah. Když to totiž ten bílý vezme, tak tady můžu dát Atari a bílý se nemůže spojit. Já to vezmu a bude tady ko o ten roh, což není pro toho bílýho dobrý. Todíž na tady ten chytrej tah by byl bílej nucený odpovědět a tihle jsou střížení, nebo ten kámen je střížený v sente a černý by teďka vedl pohodlně. Každopádně i v party bílý ztratil tak trošku trpělivost a myslím, že si neuvědomoval, kolik bodů úplně má že si myslím, že v téhle situaci se klidně mohli jenom starat o tyhle kameny, nechat mi tady ty body a byla by to vyrovnaná partie. On místo toho ale skočil tady, rozhodl se, že musí, což byl nějaký špatný odhad jeho, vyrobil si tady dvě slabé skupinky a dost rychle jenom tím, že se to ten černý tak nějak za každou cenu snažil dělit, využil tady těhle slabiny nahoře, tak se mi podařilo ty skupiny oddělit a po pár tazích to ten bílej tady vzdal, protože tady všechny tyhle kameny umřely. Takže to působilo, že tady tahle kombinace tohoto a odvážného vybrání, co jsme protlačili, co nám umožnilo tady tohle a nakonec odříznout a vyvinout ten tlak, tak bylo to vyhrávající. Písa na čtvrtý desce taky vyhrál, sice to byla partie v přes s přehledem, ale pak se tam přehlídl, takže to bylo chvilku drama, ale zvládl to v zásadě v pohodě a my jsme porazili Ukrajinu 3-1, což se sakra počítal.